A máme tu opět jeden příspěvek z Trajmánie. Venku vládne zima, krajina je přikrytá bílou peřinou a mrzne. Na zámku v Trmicích u Ústí nad Labem mají jedno zimní kolejiště, na kterém sníh neroztává ani za těch nejteplejších zimních dnů. Také zpoždění z důvodu sněhové kalamity nehrozí, na rozdíl od těch skutečných železnic. Pokud jsou vaší zálibou mašinky a vláčky, nechte se inspirovat tímto úžasným kolejištěm.